Tak jo, čus, mé jméno je Rašek Gaming a zdravím vás u nového videa. Nebo spíš z nové hry. Už toho byl livestream, ale ten je možná neveřejný nebo soukromý z toho důvodu, že livestream je spíš takhle unechávám jako neveřejný soukromý. A vítám vás vlastně u prvního dílu ze hry Enclave. Hrali jsme to už na streamu, dodělali jsme tady ty čtyři hry, tady ty čtyři levely. A dneska se vrhneme na pátý a vrhneme se tady na ten Life Survival Easy. Já bych se nejdřív vrhnul na ten pátý. Tak, vezmeme si Knighta, Knighta hraju furt. Tak, vezmeme si... Přemýšlím... Vezmeme si jeden healing potion. A můžeme jít na tom. Co bych o tom řekl, vůbec sám netuším. Ale doufám, že si tady tu hru dneska spolu užijeme a jdeme na to. Se nám to načítá a doufám, že tam všichni upícháme a vyhrajeme další level. S tím, že teda má to dvě, vlastně dejme tomu kampaně, má to light a má to dark. Proto, abyste mohli hrát tu dark, tak právě že to musíte dohrát tu light. To znamená, že vlastně můžeme to pojmenovat, dejme tomu jako začínající série další, tak můžeme jít na to. To jsou vždycky příběhovky. Tak pojď. Tak. Penížky tady byly. No pojď. Takže teďka možná vidíte, jak je prd jako já. Ty krásu vás tady je. Díky, dej si radši hrcka. Ups. No pojď, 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 pojď. Ups, a hnedka první smrt. To jsem teda video nezačal moc dobře, tak jdeme znova. A zkus jítnout. Nice, máme ho. Zkusme tentokrát tudy. Au. Je, tak tady se střílí, jsem slyšel, tak já jdu pryč na skánou. Zkusme si otevřít. Já nemůžem si otevřít ještě, ok. Zkusíme jít sem, vím, že tady má někdo vyskočit. Dobrý den. A pojď. Pojď, dělej srabe. No pojď, já se tě nebojím. No, tady máš, to ty si zasloužíš. A další kamarádi, jak vidím. Tak, tady máš. Tak jo, jdeme teda tudy. Nevím, kudy mám jít, abych pravdu řekl, ale tamhle je checkpoint.
Ale tady jsou penízky, si určitě vezmu. Tak, já si teda půjdu pro checkpoint. Je, hele, další kamarádi, jak vidím. Checkpoint. Budu se vyjadrovat slušně, tak. Zkusíme se radši jednoho prcka. A následuje smrt, jo. Jo, bomba. Tak jo. Skláně, dá se jít po tomhle? Dá se, nice. Jsem asi ještě neměl jíst. A, taky po ní. Nebo co? Tak, mám tě. Dostal jsem tě. Zkusíme jít tady nahoru. A dá se jít dovnitř. Ale tady jsou penízky, no vyšplej pro ně. Tak. Se musí nějak dostat, tam je buď nějaký vchod. Aha. Tak teď nevím, co se stalo. Zkusme jít tentokrát tudy. Dej mi radši penízky a čau. Tady je zamčeno. Není tady zamčeno, dobrý den, je tady někdo, ho? Čím vás tady je? Yeah.
tady máte. Dostal jsem vás. Tady jsou penízky. Aha. Chápu, proč tady je propadlá podlaha. To se asi nemělo stát, nebo já nevím. Ale dejme tomu. Tady tudy neprojdem. Tak, tady si tady máš, hele, penízky tady, nice. Ne, tudy z nikam neprojdeš, já zkusíme tudy. Uf. Tak tady jsme prošli. Tady jsou penízky. Zkusíme jít zase tudy. Au. Pojď radši férově, ne, bojovat. Zamčeno. Zajímavý. Tak jdem dál. Tak si nám za chvilku pocká. Je, čau. Jak zajímavý. Tak jdem. Co odpálí mi most, no. Nazdar, dostal si trochu podržce, ale to se dá, a tak to snad vydržíš, ne? No hele, dám si jednoho, tak no jo, dej si frcka, že jo, tady. Může tam byly nějaký peníze, ale si nejsem jistý, kde. Ale tady jsou, ne, tady jsou zamčený. Jo, tady byly. Ne, to je oheň. To je tady je checkpoint. Tak pojď, no. Pojď, ukaž se. No, to mají být pořádný rány, jako tady to.
dávat prce. Tak, dej, tak dej si prcka. Co, můžu použít ten kanon, nebo? Ne, nemůžu, okej. Okay. Můžu použít ty dveře, ne? Jo, můžu. Level complete. Tak jo, dokončili jsme tento level. Nevím, jestli to mělo být teda nějaký boss level. Dáme si tady ten Life Survival Easy. Dáme Knighta. Vezmeme si radši jeden tady ten Heal Potion navíc. Přece jenom ono se to bude hodit. Takže tak. Tak a můžeme jít na to. Kde to jsme? Tak jo, to byl lehký. Konečně se dostávám do komba. Dej se radši prcka, tak, maličko, nespěchej. To je taky těžký. A, máme hotovo. Jsem tak málo. Dělej, dej si petka. Máme hotovo? Máme hotovo. Congratulations. Vyhráli jsme. Okej, okay, dokončili jsme. Zajímavou misi. Light Survival Medium. Já takhle už... No takhle, to se prostě stěžuje, no. Ty soupeři. To asi není. To asi nepotřebujeme. Proč nemůžeme vzít? Ah, můžeme vzít náboje. Dejme tomu za 60 goldu 220 nábojů, tak. Tak. Vezmeme nějaký ty náboje do kuše, ať taky můžeme střílet na dálku. Myslím si, že se to i celkem jako vyplatí. Tak, doděláme tady ten level a pro dnešní díl bych to ukončil. Myslím si, že pár levelů jsme dneska dokončili, byla celkem švanda. Tak vítejte v pekle, já nevím, kde jsme. Byla to jak peklo, ale... Já.
do frcka, tak. Máme dost nábojů, to se mi líbí. Fuj, co to je? Kde to jsme hlavně? Na stejno, tak, hele, co jsme dostali? A další. Ohnivé šípy. Máme náhradní šípy, já si dojdu tady pro penízky. Jo, jsme někde pod zemí, tady to je samá láva. Zajímavý. Tak jo, tak dostaneš na dálku. Když ty, tak já. Kde je ten druhý? A, tady. Dej si radši frcka, dej si frcka, dej si frcka. Ty krása, ten mi dával celkem pěkný kombo. Dej mu. Uf. No dej si rychle, teď potřebuješ. Teď je potřebuješ, tak. Tudy máme jít, jo. Ups, teďka tady vůbec nic neviděl. Teď jsem tady vůbec nic neviděl. Vůbec jsem tam neviděl, takže. Nevím, o co tam jako šlo, nebo co jsem tam měl dělat. Takže zkusíme to ještě jednou. S tím, že už teda víme, co nás čeká, že to teda bude pěkně těžký. Tak, máme ještě tak dalšího prcka do zálohy, super. Co je to tamhle? Tam se dá nějak dostat? To jsou vlastně tyhle cty. Ah, nice, máme šípy do zálohy, ne? Ne,
ohnivé šípy. Okidoki, já si vezmu tady penízky. Ale jsou je další penízky, jak tak vidím. Tak tady máš. A neotravuj mě. Uf. A, spadlo dolů. Ty mi penízky. Už to je tenhle. Dej si frcka. Nice, máme ho. Máme ho. Takže si radši připravím kůž, kdyby tady byly i ty. Lávo, víde, když. Dej se radši frcka, tak. Nespěchej. Máš čas. Vyzvedni si penízky a jdeme dál. Tady to fakt vypadá jak v nějakém. To je fakt šílený tady. Zdar s Bohem. Vylez, tak. Jdeš po mně, tak pojď. No pojď, neboj se mě. Ty seš i vůl, co? Ty jsi pěkný vůl. Jsi takhle zahučel. No skoč tam, ty. Jsi taky snad pomatený, ne? Prostě tam skoč. Tam máš šípy, tam máš zlato, tam máš penízky, ty nechceš penízky. Jo, tady se leze pro penízky.
No ale tady máš šípy, no, já se kouknu. To jsou nějaký ostrý hroty. Já se kouknu tady radši ještě okolo. Ne, tady už nic není, tady už nic nemáme. Tenhle level se mi líbí. Tenhle level se mi zatím ze všech asi jakoby nejvíc líbí. Musíme vyšplhat nahoru. Vyšplháš nahoru? Ne, tak nahoru se prý asi nešplhá, jsem slyšel. A budeme muset tady... Tak jo. Tak jo, tak s Bohem. Tak pojďte. Nebojím se vás. A potvrdím to. Hele, checkpoint. Já si radši vždycky jako stáhnu. Tak, hop, a můžeme jít. Tak jo, tak čau. Tak čau. Krásu. Až takhle, jo on se zasabil ten idiot. Dej si checkpoint. Tak. Zkusíme se. Je to nějak roztočit? Ne, nejde. Tak jo, tak čus. Tak jsme si moc asi nepokecali, bych pravdu řekl. S tím lávovým kamarádem. Tady další prcek. Oh. Otevři mi, jak chci pozdravit. Dobrý den. To je zlý. Otevři mi. Dej si radši parcka, dělej. Tak. Neotevírej mi, já nechci sem. To vidím penízky, víš? Jo, k ním se pak. K ním se nějak dostanem. Ale hnusný zvuk. Je tady něco? Dá, ne, nedá se k ním dostat, ok. Co tady? Jo, dá se tady dostat, pojďme nahoru. A pojď. Tak jo, tak dej mi dalšího farcka a tady si vezmu penízky. Díky moc, jsem rád.
A to je tady ten další rytír. Yes, a je po něm. Tak, a jak teďka dostaneme sem? Jo, tudy. A, tak to jo. Zkusíme jít tudy, tady byla cesta. Máme 8 nábojů. Strašně málo. Nice. Máme díky němu prcka, takže můžeme používat už pouze jenom meč. Zatím to zvládám, zatím to zvládám, zatím se mi daří. Máme 4 prcky, kdyby něco. Dej si. Kde jsi? Malý pakoupa. Fuj, to bylo těsný, ale dali jsme opět toho silného. Máme 20 poison nábojů. Ty se budou hodit. Kam s tou mám jít? Follow me, no já teď jdu, však si nestěžuj. Jo, my se vracíme, nebo? Tak kam mě vedeš? Teď já jdu, ale radši je lepší upozorňovat, no. Chceš, abych šel sem, jo? Aha. Co? Já tudy mám jít, okej, díky. Nice. Ten je vyřízený, ten už se nezvedne. Ještě další část, jo. Ty krása, ten dostal jedničku. No, ten radši umře. Ten se mi radši zdál, abych pravdu řekl. Thank you.
tam radši umírá v bolestech, tak. No, teď s Bohem. Máte tady něco? Jo, tudy. Tak, máme nějaký zelený gem. Ne, dej si prcka, dej si prcka, dej si prcka, dej si prcka. Vt, to co je za meč? To pojď. Lávová stůra, já se tě nebojím. Podvou. Otvírej se. Dám si radši frcka, tak. Jo, tady nic nebude, ok. Tenhle level je celkem delší, než jsem čekal. A máme nový meč, to je hlavní. Jsme furt v nějakém pekle téhle. Mi říct, co to je. Kam to zasadnu? To vás to nezvládnu. Budu muset obejít. Jinak to tady jako nevidím. Dej si toho posledního. A tohle ještě nemáme. Jestli tohle budu muset porazit, no tak jako potěž pán Bůh. To bude normálně asi na dvě epizody tady to. Checkpoint, nice. Tohle bude asi ještě na další epizodu, si říkám. Tohle nevypadá moc nadějně, no pojď. Ten se tady radši povalil. Ok, tak já ti to že ho neberu. Počkej, to je ta samá cesta, ne? Akorát, že trochu jinudy. Jo, tady se nejde vrátit. Ok. Ok, ok, ok. Což znamená, že musíme jít někudy jinudy. Tohle bosse nezdoláme. Nevím, kam máme jako mířit, nebo co máme dělat. Jo, a já jsem taky dobrý, že já jsem teďka skapal. A tady vede cesta nějaká. Dělej, dělej, dělej. Kudy to... Kudy tudy? Co pak tady vede? Jsme se vrátili. Jsme se jenom vrátili.
mi řekni, co mám dělat. Tak, teďka netuším. Takže tudy se nedá už nikam dostat. Jsme na takovém kruhu začarovaným, mi připadá. Vůbec nevím, co se po mně tam chce, jako bych pravdu řekl. Jako vím, že jediný co, tak je jít tudy. Ale co dál, to už netuším. Nějaký obrovský boss tady to jako. Bych pravdu řekl. Tudy. Tady je zadní východ, ale co tady je? Jenom ta samá cesta. Což znamená, že se s tím bossem musíme poprat. Ty kráso, no. Ale to je snad nemožný, ne? No ale když to neskusíš, tak nikdy neuvidíš. Nemají se odpalovat zpátky na toho bose. Jo, to bych ale taky musel žít. A nemáme žádný prcky. Schválně. Jo, to hituje. OK, takže nová metoda. Musíme ty vojáky posílat na toho bose. Znamená, že je musíme hledat. Zjistili jsme pointu tady toho boss levelu. Musíme ty lávový po něm právě že posílat. Kde máš ty lávový? Já potřebuji ty lávový, kamaráde. No pojď. Ale dobře, dokážeš skočit, nice. Já tam klidně zůstaň. Jo, teď jsem to teda dal. Jsem to teda dal hodně blbě. Jo, musí mířit po nás. Takže teď tref se do stromu, nebo tady do toho. Pojď, jdem. No a běž po něm, tak. My musíme toho bosse takhle udolat. Myslím si, že to půjde. Pojď sem. Yeah.
Pojďte za mnou, hoši. Pojďte za mnou. Počkej, yes, pojď. Počkej, co se děje? Yes! Dokončil jsem to. Congratulations, you have found a new item. Frost Sword. Saving game. Ty kráso. Level 7, Ark Amar. To bych si nechal na příští video. S tím, že jsme tady dali easy, dali jsme level 6, dali jsme level 5. Tady můžeme dokonce, jo, tady byly první dva. No nic, já se s vámi loučím pro dnešní video ze hry Enclave Light Campaign. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak můžete zanechat like, odběr se zvonkem. Schválně, když nám continue, bude to fungovat a necháme mi to tam ty levely. Jo, nice. Tak jo, tak já se s vámi loučím, mějte se a někdy u dalšího dílu Enclave. Čau čau.